Ahojte, mé jméno je Augustina a vítám vás u dalšího videa a dneska to bude aktualizace, ale jen takové malé, protože nemám úkol, aby se tam dostala. Aktualizace jsou, že přidali novou City Please. Používám jako furt otevřenou tu starou a to mi to moc nevadí. Tak jako, no, takže máte zastávku tady, zastávku máte tady a ještě tam, kde jste byli, jakože, kde jste jako je ta stará zastávka, který tam máte 2 autobusy, takže tak, když slezete, počkejte, jenom to vidím. To promiňte, takže jakože slezete a máte tu tak vás otevře taková jakoby ta trasa Jorok City, tak jakoby mám takový nový obrázek, sám objeví hoši a to vám srané. Čekajte. Takže jako já to mám stejné, tady byste měli mít úkol, to má ale byste měli mít úkol a asi všechno. Pak tady máme, že je jakoby se dneska tak mají aktualizaci a ještě je novinko a to asi tak jakoby, že se vám hýbe myška, jakož ta mapa, nebo jakoby vidíte, jakoby mapa se vám jakoby, takže očkej se takže to asi bylo všechno, protože já to nevím, prostě nejsem ser a jestli budu ser, tak to není podstatné, takže vlastně jako to je stejné, takže tak vlastně stejný, jak se tomu říká, stejně jakoby ten, vy to nevidíte, protože byste to neměli a nebudu se ani k tomu vyjadřovat, protože to úplně zajímavé. Ale tak tady máme 3 autobusy, to jsem se nikdy nevšimla, jako 4 do 3. 3 autobusové. Počkejte. Ne. Helenina má Švéda. Ne, to je Isla vlastně. Jo a jinak, jestli byste měli takový problém nějaký, jak slyšíte tyto zvuky, tak normálně pište, jo. Staje
A pak ještě zase půjdete ven z stáje. Jinak pozdravuji moji kamarádku Ninu Firegren, která má takového šíra. Podívej ho. A ona je sir, a ona tam může. A já nemůžu. Asi pro dnešní video bylo všechno. Já se s vámi loučím a asi díky, hej jako Nino. To by bylo asi prostě. Jo. Ježi ne, já jsem blbá. Ne. Mega. Takže pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like nebo pěkný komentář. A nebo ověr. Takže Nina Firegren. Ale jestli mě neznáte, mrkněte na Natka Star Stable 3 videa. Už 3. Takže ahoj. A ještě bych se jakože po tomu komentáři u minulého videa mi to úplně jedno a nebudu se k tomu vyjadřovat, protože bych byla velmi spousta k tomu komentář. Takže ahoj.